Ahoj všichni, já vás vítám u mého dalšího cestovatelského vlogu a tentokrát to bude ze zájezdu do Maďarska s naším školním sborem. Tak, pojďme si to užít. Takhle sedí. Takže už jsme v Maďarsku, už jsme přijeli, je asi kolik? Půl sedmé. A teďka jsme tady v Tesku, takže si jdeme nakoupit něco. Večer bude párce, jakože bramburky. No a samozřejmě šedujeme nesala, co jsme si udělali na oběd. Řízky. Ne, že já bych měla řízky, ale samozřejmě dáme si řízky. Pane bože, holky mě tady nechali, tak už jdeme. No tak, mimochodem jsme v díru a holky jsme někde nad nebo nad dělat. Přijeli jsme v noci, viděli jsme krásnou noční Budapešť, ale cestu jsme si pěvecky užili. Takže už jsme přijeli, nevím jestli mě vidíte, jsme tady v Maďarsku, v Budapešti. Takže tady už jedem. Come on, girls. We are going to Takže už se moc těšíme, jsme tady, dojeli jsme na ubytko. Je asi čtvrtě na 10. A bude to tady super. Tam máme něco, udělej. Přivítal nás polský pěvecký sbor, který byl úplně super. Chvilku jsme si zaspívali a pak už jsme si dali spát. Dobré ráno. Ježiša, už jsem vypadá hrozně. To byla hrozná noc. Kolik bys jít tak spát? To jsem jedná ráno. Jedná ráno, to je celý. Je tak 7:30. 9:00? No prostě, každopádně. Co? Hrozná noc. Kolik je? 14:00. Aha. Mě to fakt strašně svědí tady noha. Něco mě kousla. Dej mi co tak, jak jste se holky vyspali. Čač, co bylo v lusku? Stávali jsme brzo a čekal nás náročný den, takže jsme se v budově v intru rozespívali a šli na snídani. A potom nás čekala cesta do naší koncertní haly. Janka, Janíčka, Janka, město Jelenia. Zabili Janka, Janíčka, Janka, město Jelenia. Abych opřesnila, co tady děláme, tak tady reprezentujeme Českou republiku na jarním festivalu v Budapešti. Pod okénkom zaděný, ej, javor, zelený, milej pod okénkom zaděný, super jedla kávu pila, aby byla pěkná bíla. Byli jsme tady pozvaní společně s polským, slovenským a maďarským sborem, takže jsme si to moc užili. Když jsme přijeli do Vigado koncertní haly, tak jsme se museli rozespívat a nachystat. Seznámili jsme se tam s tím pěveckým sborem ze Slovenska, to byly slovenští učitelé a bylo to úplně nádherné. Mamma mia, mamma mia, mamma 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 mia, mamma mia, mamma mamma mamma. A samozřejmě jsme si to byli vyzkoušet i na pódium. Sál byl taky úplně úžasný a ta atmosféra mezi muzikanty je prostě nezapomenutelná. Musíme na oběd a doufám, že to bude výborné, protože se zkušenost má na našem intru. Takže ale teďka vám ukážu tu halu, jak to tady krásné, protože si budeme tady. To jsem natáčela, ale fakt budeme obědvat tady, takže snad to bude už něco jako lepšího.
po zkoušce jsme vyrazili na prohlídku Budapešti. Bylo tak horko, že se prostě nesměla chybět zmrzlina. No a nebo třeba výhled, a nebo dvě. Takže teďka jsme v Mekáči, absolutně nevíme, jestli jsme to takhle té paní tady řekli, absolutně nevíme. Mám tady úplně mega moc drobných, prostě, které musím utratit, asi 800 nebo to. Absolutně tady nerozumíme těm popiskům a za čtvrt hodiny máme být na tom, takže super. Takže prosím, já se tady snažím, cvičím jak debil všecko a... Mně už je to jedno, protože chápete, cvičíte měsíc a přiberete 5 kg. Já jsem cvičila 3 měsíce a přibrala jsem 4 kg, takže jakože... Budeme si hrát na to, že svaly. Svaly, já netukím, vůbec nedáváme mekáč. Tak ale mekáč teď mám jako jednou za 100 let, že jo? No, jsem naposledy... Hlavně největší prostě, že já mám napočítané ty drobáky 800 a ona mi řekne 900 a jo, lol, tak musím si zase platit tou tisícovkou. Takže prostě zase mám milion drobáků, sakra holky. Každý čtvrtý člen do posádky, kolik tě to stál teda? 1000 asi. A co tam máš? Nenolky a tak podrž mi to, pak si to vemu. No a pak už nastal čas, kdy jsme se museli chystat, rozespívávat, malovat, kulmovat vlastně, no prostě žeru, že jo, všude. Ale pak už jsme byli krásně nachystané, trošku nervózní a šli jsme na to. Jdeme na noční prohlídku, asi v Budapešti a pak party na intru. S Polákama. Okay. Noční prohlídka byla skvělá, no a pak jsme zpívali samozřejmě do rána a někdy šli spát. Večer jsme ještě točili ochutnávku, která bude na konci a ráno vstali brzo, zbalili se a rozloučili se s Budapeští, který vlastně výlet byl celý super. Vítáme vás u dalšího pártu tohoto videa, nebude to normální video, ale jsme tady na Količ, v Hungary, ty vole. A vymysleli jsme si dělat zase ochutnávku, Kačku znáte z londýnských vlogů, znáte ze všech a tohle maky. Ze Slovenska, no. A zase, jak v Londýně jsme dělali ochutnávku, tak teďka jsme si řekli, že to uděláme do toho vlogu. Holky se tady posilňují českýma věcma, protože to bude třeba fakt nechutný jako všechno tady. Je to tady úplně příšerný. Uvidíme. Takže, čím začneme? Toto se těším. Kačka už tady svítá odpočili. Chtěli jsme vzít nějaké jako typické maďarské, ale ne takové ty třeba jako čabajky nebo nějaké takové ty paprikové pasty, ale jako spíš takové jídlo, ale jako to bude nějaké bramburky, asi něco na styl bramburky. Tak si ber. Je to hřízky. Máme nějakou půl? Ono by teda sírové. No dobré. Dá se to. No strašně chutné, nebo prostě už úplně od pohledu jsem věděla, že mi to bude chutné. A je to taková dietní. Taková. No takhle ten junce. Dobrý.
Nějaká mysl týča káva. Káva s medem. Já si teď čeká, protože jsem se každý kouseme. No. No, já vidím, mají výraz, které čeho. To chutná. Já mám ráda cokoliv s kávou, jsou. Maky chceš? Mám ráda hodná hlavě, jestli mě to voní. Jakože, chutná to jako káva, ale... Vím ještě. No, jakože o ničem, jakože asi bych to nemohla jíst. Třeba mám ráda banán, nebo bych takové divné. Jmenuješ to Balaton. A co to je? Co by to mělo být? Něco čokoládového? No nějaká tyčinka nějaký. To je tatranka, ne? Trošku, ne? To je tady jako to stejně. To je tatranka. Můžeš ty si zkusit se poslat. Je to fakt tatranka, jsem říkala, že to bude nějaké něco jiného. Naše je lepší. No. Je to hnus? Ne, je to dobré, ale naše je taková jako lepší. Dobrá. No teď můžeme pít, tady dali jsme fantu. Akorát třeba se stalo, že jsme to dostali jako při příjezdu s nějakým balíčkem. To šlo asi všechno do koše, ty balíčky. A prostě jedna tady holka od nás dostala prostě fantu, která měla datum spotřeby do 30.3. a už je prostě druhý týden už je v dubnu a prošla fanta, chudnalo to úplně strašně. Tak máme tady teďka ze slaných bramburky chio. Absolutně neumím maďarsky, takže nevím, co tam je napsané, jaké jsou. Ale vypadají tak podobně, jak byly takové ty, jak by měli v tom Londýně. Takové ty dobré. Jo, já vím. Tak to zpívají na zvyku. Nemá to nějakou výraznou chuť, takže je to dobré. Tam si bude lepší. Ty si to nebyla. A máme Čiču Máču. No, Čiča Máča. Čiči? Je to čokoláda, která by měla být s... Jaká křupka má? Je to taková lehká. Je hodně tlustá ta čokoláda. Ale že jako lehká na počkání. Níž. Fuj. Kurva sladká, fuj, jakože až moc sladká. Taková ta hnusná levná sladká čokoláda. Máme, co mi to chtěl jiné, jako. Já mám to. Jde se spravit furt moc, ne? Takže, když vám můžeme poradit Maďarsko, teda jako ne. Jakože pořádné stránce zatím, že? Kupte si čabajku. A papriku. Ale památky jsou tu pěkné. Tak jakože hezké, ale i tak jakože není to nic extra. Taková fakt jakože máme to srovnávat s Prahou. Ano, ne, tohle je moc třeba. Takže jako Budapešť a takové Maďarsko ne. A oni jsou tady úplně na jiné vlně. Všechno docela jakoby levné. Jakože takhle ty turistické zóny zase předražené na druhou stranu. Ale jakože nic moc. Že prostě mají jinou životní úroveň, mají ble. To uvidíte. To vidíte. No, takže pokračujeme ve vlogu. Ne, to už je konec vlogu, takže domů, že se vám to oklíbilo a čus. Papa, to je konec vlogu.